Yao means medicinal herb in Chinese. It is precisely from medicinal herbs that Yao Medica tinctures draw their strength, which Mycomedica began producing in 2018 based on traditional Chinese medicine recipes. The recipes are based on a combination of herbs that complement each other perfectly in a carefully composed mixture and work together to benefit both body and mind. During their trip to China, Milan and Martin visited not only their suppliers of medicinal mushrooms, but also herbal farms where medicinal plants are grown. Martin mi teďka podal skvělou bylinu. Jmenuje se česky šalvěj a vy, co znáte čínskou, rozumíte trošku čínské medicíně, tak se říká tan shen. Z tanšenu se používá kořen, tenhle krásně rudý červený kořen. A ten kořen se používá do receptů, protože dokáže oživovat krev, rozhýbává krev. A jelikož má tropismus k srdci, to znamená, dokáže ten účinek navést do srdce, tak je to dobrá prevence proti různým cévním a srdečním chorobám. Tu krev dokáže také osvěžit, trošku schladit, takže pokud se srdce přehřívá, tanšen bývá součástí receptu. No a nemůžu zapomenout na poslední účinek, který je spíš trošku bonus, že uklidňuje ducha, harmonizuje ducha, protože v srdci sídlí duše shen. Takže tolik k čínské bylince tanšen a k jejímu skvělému kořeni. Posunuli jsme se ještě trochu víc do hor a teď jsme u políčka, kde se pěstuje Huai New Sea, česky achyrant dvouzubý. Je to bylinka, která má tropismus k játrům a k ledvinám, což možná v tomhle případě není úplně to zásadní, ale zásadní je, že dokáže oživovat krev, rozbíjet krevní stáze. A to hlavně v dolní části těla, v končetinách, ale třeba i v gynekologické oblasti u žen. Používá se proto na různé blokády, které se projevují bolesti dolních končetin, revmatické stavy, anebo některé bolestivé gynekologické problémy. Svůj účinek navádí, tu čchy navádí do dolní části těla. Feng. Nepoužívají se listy, ale kořen fangfengu. A feng, to druhé slovo toho názvu, znamená v čínštině vítr. A tato bylinka fangfeng, kořen této bylinky, se používá u napadení větrem. To napadení větrem se může projevovat různými způsoby. Může to být nějaká viróza, může to být nějaká bolest, třeba nějaké reumatoidní problémy, může to být ekzém. Ve všech těchto případech v receptech používáme fangfeng. Taktéž v některých tinkturách Yao Medica. Nacházíme se několik set kilometrů severně od čínského Pekingu. Jsme na jedné úžasné farmě. Na farmě Swuwei-zi. Swuwei-zi znáte možná pod českým názvem schizandra nebo klanopraška. A je to jao, které se používá v mnoha čínských bylinných receptech. Opravdu je kyselé, tak jak severní Swuwei-zi má být. Má ale plno úžasných vlastností. Dokáže vám posílit čchy, dokáže vám vyživit yin a ještě jak je kyselé, tak tu energii jakoby svírá v tom organismu, aby neunikala. Díky té kyselosti dokáže třeba zastavovat pocení. Když se lidé hodně potí, jako se za chvilku začnu potit já v tom horku, tak to pomůže zastavit pocení. Toto je forma severní, pak existuje ještě jižní forma Swuwei-zi, ale ta má poměrně odlišné účinky. Z pohledu západního je to výborný antioxidant a také adaptogen. To znamená, že vás dokáže organismus naladit na neustále se měnící vnější podmínky.
Aktuálně tu stojím s paní Ch, která má pěstování a sklizeň na starosti. Pojďme se jí zeptat na pár otázek, jak to tady dělají. Hello, Miss He. Please, can you tell me more about how do you keep the plantation clean to reach the highest quality of the fruits? 我们会拿犁把它犁一遍，然后犁不净的地儿，这根儿去我们再拿锄把它锄净了。How many times a year do you harvest the wu wei the fruits? 一次，种的时候是3年就开始收叶，然后3年之后每年都收。In which period in a year do you harvest the wu wei the fruit? 9月就现在9月的10号左右，每年的9月10号左右，3天吧，一般都3天3、4天我们就得把它弄完，因为收的时候要拉车走，我们老摘人家没人收了，就对，我们会雇人，会找人来一下把它都摘走，然后人家拉走，对，人家就收走了，那就对，人家就商户收走了，人家回去就天然晾干。And can you tell me more about how you collect the fruits from the trees? Do you need any special equipment, any modern equipment for it? 没有，就手，就2只手，就这样摘，没有别特殊的工具，这也就得人工拿手摘。Do you use any pesticides or any other, for example, weed killers during the growing the fruits? 不用，对，不用农药，蜘蛛网这边你看这还有蜘蛛网都在这上，这都不打农药，全程不打农药的，除草也不都是人工拿手除。In the next and final episode of the miniseries Journey to China, Milan and Martin will head to a truly unique place, the Valley of Royal Herbs, where the treasures of Chinese medicine grow.